Čau, tady Eko, vítám vás u nového videa na tomto kanále a v dnešním videu si ochutnáme nový fast food Popeyes. Interiér. Objednávka. Dali jsme si chicken sandwich ve velkém menu. Ochutnávka. Čímečko si to tady ochutnáme. Asi bych začal těma hranolkama. Jsou celkem dobrý, možná chutnají i víc než na McDonaldu. Jenom to koření je takový nic moc, ale jsou dobrý. Teď si ochutnáme chicken sandwich. Takže teď tady máme ten chicken sandwich. To je dobrý, to kuře je hodně chutový. To je dobře, kuřka je měkká. A ne. Je to fakt dobrý. Lepší než cheeseburgery nebo burgery z KFCčka. Mají tady bezedný nápoje, takže dobrý. Takže to jídlo tam bylo fakt dobrý. Řekl bych, že lepší než McDonald's anebo KFCčko. A když jsme tam čekali ve frontě, tak tam například rozdávali ponožky, nějaký limitovaný edice, anebo když tam začalo pršet, tak nám půjčili deštníky, který jsme jim při vchodu vrátili. No a to je asi všechno. Pokud se vám naše video líbilo, tak nám nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte, tak odběr. A to je asi všechno, tak čau čau.